Vidíš, já jsem byl přesvědčený, že ty jsi prostě ten typ. Že jsi to vybrala. Nikdo si nevybere bejt sám. Ty si jako myslíš, že se něco děje? Čau. Připijím na rozvody. Chci se rozvíst. Na nevěrníky. Zdravím tě. Kdy jsi vrátil a proč? Na podvodníky. Tohle člověk pozná, že nejste z politiky. Je to potvrzený ze dvou zdrojů. Skvěle, bravo. On chce hlavně vyhrát volby. Pardon. A tohle je rodina. Tady prostě musíš zapomenout na to, co chceš ty. Co prosím? Možná bys měl jít na terapii. Ty nejsi nemocná? Mně je skvěle. Potom, co mi manžel oznámil, že se chce nechat rozvést. Taky bych se s tebou rozvedla. Místo toho nafouklýho ksicht tomu spíš ukaž, o co chce přijít. Hlavu vzhůru, ukaž úsměv, vystrč kozy a dostaň ho zpátky. Budete všichni šumět, co já dokážu. Studovala jsem práva, Filipe. Ne Univerzitu soutěživých milenek. Vrátil se. A teď mi vyhrožuje. Co když se to dostane mezi lidi? Nech lidi žít si vlastní život a ty si žít, ty vole, ten svůj! Pane premiére, mohlbyste se prosím vyjádřit? Co mám teď udělat? Sebrat se a vypadnout? Kruci! Už letím! Jsem tak šťastná! To bude večer, na který nikdo nezapomene.